On, já myslím, že jsou takový podobně prudivý jako růži, ne? Tak... Jo, to zase, to zase... Yes! Protože jich chtěl bojet. Ne, to je blbě. Ne, to je blbě. On ho nechá, nechte to být. On ho nechá. Zajdo, to stačí. On se teďka bude bát. Chtěl to. Ukázal mu to. Dobrý, to dobrý. Ne, on ho jenom životní lekci. To bylo výchozí. Nic se mu nestane teďka, příště to už dobrý. Nebude. No jo. No jo, Růženko, ty cítíš, že se bojil, ne? Ne, ne, já myslím, že on přijde brzy. Pojď, abych ho nekonejšil. Já taky ne, nech to. On ten náš je opatrný, on už to... Ignorujte, protože on si to... Že budeme konejšit, tak se už... neboj. Mně se ublížila, že jo. Ta malý, jako napovídávala čečku, já byla strašný a to jí odchovala, měla jí doma a to byl takovýhle, že v pořád. Nech ho bejt, nezlapo. A jo, je vyklidněný. No. Tady, pojď se, pojď. Tě srovnal, viď? Ten tě srovnal. To se dělá. Ten tě srovnal. Možná, že nás tři dny nebude kousat. No, no jo, to víte, jo. Já už mám tu kapsu i vysypala. No, cariku, to čumíš, viď?